Tak, šachovnici všichni vidíte, doufám. Ano. Ano, vidím. Tak, jak je to s Vojtou? Už mě taky slyší. Vojto, zkus ještě tak aspoň do chatu. Jo. Tak Adam už tu je. Super. Jo. A Martin Jančík mě taky slyší. Tak, perfektní. Tak, před týdnem tak jsme spolu začali takové hezké téma, což je takový hlavní téma pro tu vaši skupinku. A to byly nějaké partie slavných hráčů minulosti, konkrétně 19. století. Tak kdo si vzpomene, jaké dva hráče jsme, nebo na jaké partie jsme se koukali, jakých hráčů? Morfyho a nějakýho... Ano, Morfy byl jeden z nich. No, skoro. Od A to je. Tak. Karl Morfy, ano, to je jeden z nich. A druhý byl křestním jménem Adolf. A iniciály AA. Andersen. Výborně, jak už tady píše Jirka Hoffman, Adolf Andersen, přesně tak. No a my v tom dneska ještě budeme pokračovat, aspoň v tu dopolední část, a podíváme se na nějaké další dvě partie těchto dvou hráčů, asi vezmeme od každého jednu, no a potom odpoledne bychom se podívali například na nějaké koncovečky trošičku, tak uvidíme, jak nám to půjde. Tak, že jsem chtěl něco říct. Posílal jsem vám nějaký materiál, který jsme dělali teda minule, tak to si potom můžete stáhnout a podívat se na to. Samozřejmě měli byste mít nějaký program, ve kterém to dovedete otevřít. Například čes bázy, to se když tak poradíte s našimi trenéry. Tak, jdem na to a začneme partii Pavla Morfyho. A je to z jeho turné po Evropě, je to partie s význačným šachistou té doby a tím byl Henry Edward Byrd. A Martine? Ano. Já se potřebuji omluvit, ale já ještě nevím, jestli budu potom odpoledne. Asi to nebudu. Mm-hmm. Dobře, v pořádku. Tak, no a ten Henry Byrd tak byl opravdu taky silný šachista. A je po něm pojmenováno dokonce i zahájení, které začíná tahem F4. Ale to je tak vedlejší. Tak teďka spolu hráli, Byrd byl bílý a Paul Morphy byl černý, takže my tu partii se na ní budeme koukat pohledu černého. Tak, E4, E5, možná otevřu tu notaci, tak tam bylo vidět. Uněv3, no a černý teďka zahrál ne úplně tak jako časté pokračování, a to tak D6. No. Ten tak D6 má určitou nevýhodu. Tak počkej, jo, už to vidím. Adam Rudlov se tady přihlásil pod jiným profilem, tak to pak jo. Já jsem asi zbytečně plašil, tak... Dobře, tak Adama se rovnou zeptám, proč je to takové trošku nevýhodné pro ty černé? Že má proč je ten tak trošku nevýhodný? Ještě jednou? Jsi uzavřel černého střelce? Ano, přesně ta. Jo, že tenhle ten střelec tak nemůže na nějaký aktivní políčko a bude muset jít potom pasivnější na E7. Tak, fajn.
Ještě k tomu chcete něco dodat, třeba Davide nebo Vojto? Nechceme. Jo. Tak povídej, jestli chce něco dodat. No, že jakoby ztratil vývinový tempo, že se mohl vyvinout a koněm a pokryt zároveň pěšáka, takhle si pokryl pěšáka, zablokoval si střelce a ještě ztratil vývinový tempo. No, tak ono to jako vývinový tempo trošku jako je v tom ohledu, že tu ten střelec se taky potřebuje nějak vyvinout. No, tak... už. Tak tím se ho vlastně jakoby vyvinul, protože se i tady pokryl toho pěšce. No. Ale jako tu ten taky dobrý, nebo lepší, když ten střelec už je třeba na cépě. No, pak už to jako smysl dává. No, by teda pokračoval poměrně logicky, D4. Naučený trošku jako taky experimentoval a zahrál F5. No, což není tak úplně po zdravej tah. A malinko pochybné zahájení to je. No, když by tady potom jako, by tady už jako hrozí dvakrát sebrat, získat by pěšce a ještě k tomu mezi tím jako vymění dámy a pošramotit toho krále, nebo že by černý nemohl dělat malou rošádu nebo velkou rošádu. No, když by tady se stalo ebre D4, tak bílý to může vzít jako buď dámou nebo jezdcem, no, jsou možné obě varianty, tak já to vezmu třeba dámou, abych jako vyvinul další figurku. A teďka, aby bílý nestratil tempo, tak co zahraje Vojto po kuň C6? David ví. Já zkusím Vojtu, jestli má mikrofon. Vojto, nejsi slyšet? Má zaplý mikrofon. Já vím. Jo, tak už to napsal, dobře, to je. Dobře, tak budeš takhle odpovídat. Fajn, střelec B5, přesně tak. Já vás budu tak nějak vždycky střídat. No, když by si zahrál dáma E3, Tomáši, tak uhýbáš dámu a ještě bráníš tomuhle střelci ve vývinu nějakým přirozeným. No, že tady, aby si jako nestratil tempo, tak střelec B5. No, ten se tu dámu nemůže sebrat a nemusíš hrát po druhý stejnou figurku. No, když černý zahraje střelec D7, tak zase nechceme uhýbat dámou, ale zahrajeme střelec bere C6, střelec bere C6 a teďka třeba nějaký takovýhle vývin kuň C3. Tak. Matěj, jak se jmenuje tohle stá? Šlo by teďka E5 místo střele C3, teda jezdce C3. E5? No. No, E5 není nic, to není jako vývin, tady je černý může sebrat na F3. No, tomu pomůžeš trošku, no. Ty máš totiž takovou výhodu, že máš prostor. Díky tomu, že ty máš pěšce E4 a soupeř má jenom D6. Ty ho máš vlastně na čtvrtý řadě, takže bílé je, dejme tomu, jako na čtyřech řadách určitě, než to černé je jenom na třech. No. Takže v okamžiku, kdy zahraješ E5, tak se ten rozdíl maže trošku. Tak. Matěj, jak se jmenuje tohleto pěšcové, no, tato pěšcová struktura? Malé centrum. Ano, říkáme tomu malé centrum. No. Ale to je jako trošičku vedlejší, malinko jsem odbočil. A vidíte, že tady jako černý má dvojici střelců, a bílý má násuk ve vývinu. No, násuk ve vývinu je výhoda poměrně krátkodobá, to znamená třeba za 5 tahů může prostě vymizet, když to dvojice střelců je výhoda dlouhodobá. To znamená, pokud černý nechce, tak ta výhoda je trvalá a tu dvojku střelců bude mít dlouhou dobu. No a samozřejmě už to určitá nerovnováha a bílý se snaží dokázat to, že ten násuk ve vývinu je víc než ta dvojka střelců, a černý si říká, tak já chvilku přežiju ten tlak bílého a potom koncovce vyhraju, protože mám dva střelce. Tak. Tady teda zahrál F5, což je takový pochybný, možná zajímavý tah. No, bílý pokračoval ve vývinu. Kuň C3, stalo se F bere E4, kuň bere E4 a černý zahrál D5. Tak. A
dostanete úkol, zkuste napsat do chatu všichni, jak nyní může bílý trošku vyvrátit to, tu koncepci, tu myšlenku černého, no, nebo to postavení těch černých figurek, no, protože trošku si odkryl krále a všechny ty figurky černého, tak jsou nevyvinuté a na poslední řadě. Jo. Takže bílej teďka měl možnost, jak to tomu morfimu trošku jako vyvrátit, tohle z toho rozehrání. Tak. Jak byste to zahráli? Martina, já možná vím. Tak taky do chatu, pojďte to zkusit napsat. Je to takový typický obrat zahájením. A ono vlastně, my tam máme také téma nějaké taktické obraty v zahájení. Toto vlastně splňuju de facto dvě mouchy jednou ranou, protože jednak se bavíme o slavných partích a jednak děláme i taky to nějaké věci k tomu zahájení, kombinační obraty a tak dále. Tak, nápady chodí, respektive asi jenom jeden. Tak psal Adam, Jirka, Lukášek, Jirka Ježek. Jo, Václav je Aneška, dobře. Matěj. Já už jsem to napsal. Teďka napsal i Tomáš Zelenka. Vždycky, když se malinko trošku jako zapřemýšlím, kdo to je, tak mám problém s tím se hnedka srovnat s tím, že Vlasta je Tomáš a podobně. Jo. Takže jako mi to tam trvá, než to sepne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ještě možná jeden napsal a už David píše, super. Tak. Chopil. Takže máme tady vlastně dva nápady. Nejdřív to vypadalo teda, že bude jenom jeden, protože tam se roztrhl pytel s tahem střelec G5. Tak na něj podíváme. Když zahrajete střelec G5, tak černý se asi bude nějaký kusem vyvíjet. Asi zahrajete střelec E7. A teďka možná máte trošku problém, protože jednak visí na E4, jednak visí na G5. A soupeř se malinko jako rozehraje. A teďka, Martin, kdy přišlo střelec hrát E7? Když se stalo střelec bude E7, tak to se vlastně stane. Jo? Jenom z principu, že tohle je jakoby špatný tah. Jo? Nebo celá ta špatná myšlenka je ta. Když se podíváme teďka sem, tak bílý má venku dvě figurky, černý žádnou. Ty zahraješ tah,
černý zahraje tah, ty to teda musíš vyměnit, vezmeš to a já to vezmu. Čili místo toho, jo, že by si udržel nějakou výhodu jako v počtu figurek ve hře, tak naopak si vyvinul černýmu jednu figurku a přiblížil se ho třeba rošádě, se kterou může mít problém. No, protože už mu stačí jenom zahrát koním a zahrát rošád. Já jsem právě tak myslel, že teď asi půjde kuň C5. No, teďka, když půjdeš kuň C5, tak já ti už vezmu tady třeba se šachem. A tady už příštím tahu do tě doženu s vývinem, třeba tahem kuň F6, CB4 a tak dále. No. Tak ty jsi vlastně zahrál dva tahy tím střelcem a důsledkem bylo to, že jsi vyměnil tuhle tu figurku. No. Ale to se možná i zmiňoval jako minule. Naším cílem není jako, nebo naším hlavním plánem nikdy není jako výměna figurky ve většině případů. Ale ta výměna je pouze nějakým prostředníkem něčemu dalšímu. No. Tady ty zahraješ dva tahy, aby si tady vyměnil ty figurky. To není tak úplně jako v pořádku. Správně teda to, co tady psal David, Vojta a celou variantou, nebo de facto celou variantou, náznakem varianty, takhle možná to, co tu psal Matěj, a to zahrát kuň bere E5. Sebrat centrálního pěšce a takový typický motiv, když tady vlastně černému chybí ten pěšec F. A to je ten, že si my tady vlastně otevřeme tu dámu a otevřeme ji diagonálu a může tu hrozit šachem. Takže teda to kuň bere E5. No a černý, kdyby sebral D krát E4, tak dáma H5 šach. Teďka samozřejmě, když by jako ten černý uhnul králem na E7, tak to je jako tragický, protože po krále E7 se stane dáma F6, dáma F7, král D6 a například asi střelec F4. No. Čili černý pokračuje G6. Davide, jak budeš pokračovat dál? Pověz. Jezdec krát G6, přesně tak, opět naprosto typický obrat. No, teďka hrozí i odtah koně se šachem. H bere G6. No a teďka dokonce funguje i dáma bere G6. No, možná jde i dáma bere H8. Asi jako dej tohleto, ale tady se podíváme na dáma bere G6. Teďka král E7, jako to nemůžu, protože už by přišlo to vaše CG5 a spíchnu dámu s králem a získám dámu. Takže černý musí král D7. Dáma F5. No, to je zase takový šikovný šach v tom ohledu, že když bych dal dáma F7, tak můžu představit. Po dáma F5 nemůžu. Král E8. Tak dopředu nepůjdu, že jo, tak na E7 taky ne, tak král E8, dáma E5, dáma E7 a dáma H8. No, celý tohle, co jsme to malinko takhle rovnou pozdrželi, tím dáma bere G6, abychom ještě získali toho pěšce G6. Jo, když bychom to vzali rovnou tady, tak ta pozice je trošku podobná, byť teda třeba dáma stojí tady a ne tady, ale hlavně tady černým zůstal pěšec. Jo. Čili takovýmhle tahem kuň bere E5 to mohl bílej trošku vyvrátit, to rozehrání toho soupeře. No ale zahrál kuň G3. Černý tady si pokryl, natáhl pěšce E4. Teďka teprve kuň E5. No a teďka černý pokračuje v zásadách zahájení a šel na to vývinem kuň F6, střelec G5. A střelec D6. Tak. A já se teďka vás zeptám, tady je jako určitá vazba. A teď se zeptám, zda byste za bílého zahráli tak kuň H5, anebo byste zahráli tak dáma D2. Tak možná ani nepište teďka, já se potom zeptám několika vybraných jedinců.
Tak, ani psát nemusíte, já se budu ptát. Tak, a já se teďka třeba zeptám Dana. Tak, co by hrál Dan? Já bych hrál dáma D2. Dáma D2. Tak, Dan by hrál dáma D2. Kvůli vývinu. Dobře, co by hrál Tomáš? Jezdec H5. Tomáš by hrál jezdec H5. A do třetice Lukášek. Co by hrál Lukášek? Já bych hrál dáma D2. Dáma D2. Tak možná dám ještě šanci někomu. Tak. Jirka Hoffman. Já nevím, jestli bude teda mluvit, nebo jestli napíše. Ten tam leží v posteli, chudák. Tak asi leží v posteli. Tak ještě třeba Aneška, tu jsem ještě neslyšel. Psal něco, napsal dáma dva, Jirka, no. Já bych asi zahrála jezdec H5. Dobře. Tak, Jirko, nezvedli tam tolikrát tu ruku, tak dobře, tak ještě řekni ty. Já bych zahrál asi to dáma D2. Dáma D2. No, tak už se možná zeptám skoro všech. Tak Vojto, co ty? Jo, ty jsi to vlastně psal, ty píšeš. Nemluvíš, ty píšeš. A Vojta někde psal, jo, kuň H5. Tak Adame? Dáma D2. Dáma D2. Matěj? Taky dáma D2. A Davide? Jezdec H5. Jezdec H5. Tak možná si ještě vypněte ty pacičky, ono to tam potom trošku, bude to tam vidět. Takže takový možná skoro půl na půl. No. Tak, v partii se stalo jezdec H5 a je to chyba. No. Je to chyba, protože ta vazba jako není jako celkem k ničemu. A je to vlastně opět tah, který je prostě jenom z principu špatně. No. Zkuste mít opravdu na paměti ty tahy, které si říkám, no, tyhle ty pravidla, které teď jako zopakuju. A to třeba, že hrajeme figurkou jenom jednou. Podívejte se, kolikrát ten kůň už šel, jo. Tenhle se ne, asi jsem dostal kolikrát, jo. Ten šel z C3 na E4 na G3. Takže ten jezdec šel jednou, dvakrát, po třetí a teďka byste s ním šli po čtvrtý a šli byste na kraj. Jo? Tak už jenom z principu tenhle ten tah musí být špatně. No? Tak. A Martine? Ano? A tu dáma D2 je správný kvůli vývinu? Aha, přesně tak. Dáma D2 je prostě vývin a chci schovat krále, ten král tady v centru nestojí dobře, no, a můžu ho schovat prostě na dlouhou rošádu a potom tady třeba prosazovat F3, abych tu pozici trošičku otevřel, no. Kůň H5 teda není jako úplně vhodný tah. Černý teda zahrá logický tah rošádu, no, a víte, jako tomu bílýmu tady prostě ta výměna zase k ničemu není, no. Dáma D2. Jaký tah byste doporučili ka černému? Ten tah je trošičku těžší. Možná ho jako malinko. No.
No, mohli byste na něj přijít, no. Martine? Ano? Co jsi tady říkal? Co byste zahráli za černého? Za černého, Martin, ne? Martin, jít na záchod? Jasně. Černý na tahu, opakuji. Jestli zbere H5, nejde, protože jestli zbere H5, by si ztratil dámu. A jsou takový, no to se píšete, kuň BD7 nebo kuň C6, tak to jsou jako nějakým způsobem rozumný vývinový tahy. To je jako fajn. A tady černý trošku zapojil jako už malinkou fantazii a už to našel a už hledal nějaký i motiv. No. Co může být motivem? No, motivem třeba prohledání nějaký kombinace, tak může být třeba slabá poslední řada. No, třeba například. Jo, vidíte, že soupeř nemá žádnou těžkou figurku na poslední řadě a tak hledáte nějakou kombinaci, která by mohla vést k tomu, že mu nakonec si dáte nějakýma. To je třeba jedna. Jeden motiv. Další motiv může být třeba něco na otevřeném sloupci. No. A jeden z typických motivů taky je nechráněná figurka. Jaké je tady nechráněná figurka, Aneško, bílého? Jezdec H5. Přesně tak, jezdec H5. No? A vy v podvědomí, když si řeknete, hele, tamhle je jako nekrytá figurka, tak můžete potom hledat nějakou, já nechci ani říkat možná kombinaci, protože tohle to jako úplně kombinace ani není, ale můžete hledat nějaký tahy spojené právě s tímto motivem. No a ten motiv je nechráněná figurka. A jako říkám opět, ty tahy kuň C6, kuň BD7 jsou jako v pořádku, v tom ohledu, ale černý zahrál dáma E8. No. A teď se podívejte, že ten chudák jezdec by naložil takový úsilí v podobě čtyř tahů, aby se vůbec doskákal a teďka je zase napadený. No. Teďka už vysí dokonce dvakrát, takže třeba nějaký střelec E2 nefunguje, protože to by se stalo kuň bere H5. No. Bílý teda zahrál G4, což je takový hodně radikální tah a úplně jako v pořádku není. No, teďka přišla hromadní výměna. Zase si můžete říct, můžu já tady měnit ty figurky a otevřít pozici? Ano, otevřít pozici můžu, protože můj král je relativně bezpečí, když to ten bílej se ještě teprve musí schovat. Takže černý zvolil kombinaci. Kuň bere G4. Kuň bere G4. No a dáma bere H5. Dobrá figurku zpátky a zbavil se z problému s vazbou. Kuň E5, bílému vysílá figurka. A teďka černý pokračuje ve vývinu kuň C6. Střelec E2. To je jako rozumnej tak, vyvíjí figurku s tempem. A Martin, ano? A šlo by místo toho něco 6, jak hrál černý. Ano. Jestli by šlo dáma F3, teda dáma F3 by nešlo. Střelec krát E5, D krát E5 a dáma F3. Jo. No, tak se to podíváme. Tak střelec bere E5, tak to já seberu. Dáma F3. Tak jednak já tady mám suvku dáma D5, což asi není ono, protože to bys mi potom dobral tady, až bych uhnul králem. Ale já takhle se vyvinu kuň věž G1, tu na volný sloupec. No. Mm-hmm.
a pak ti tu dámu nějakým způsobem zaženu asi zájem střelec G2. Jako já neříkám, že by to nešlo, protože jako ten pěšec na E5 asi nebude bůhví jakej. Ale možná si jako zbytečně přišel o dvojky střelců. Střelec H6, ještě to kreju věše v 7, pak možná dáma G5, zase tady mám problém. Jako je to takový dvojsečný, asi to jako je v pořádku, asi to není tak jako, že by to byla blbost. Jako určitě. Když se prostě dáma G5, musí dáma G5. Co myslíš, Vojto, dáma G5 tady? Já nerozumím, dáma G5 je krytý. Jo, potom dáma G5, zabíjí ho možná. No, to už úplně nejde, jo, věž G1, co jsem říkal, já zatáh. Jo, on je na to ještě navíc černej, ale jako, když by tady zahrál nějakou, no, chci říct blbost, tak kun C6, to není taková blbost, C6, dáma, běž F7, dáma G5 úplně nejde, protože tady mám běž bere dáma F2. Asi to pořád, pak mám furt to G6 a ten kuň mi to tady kryje, to D8 třeba. Tak, zahrál se kun C6, jako s vývinem. Střelec E2, dáma H3. Teďka bílej sebral, kuň bere C6, B bere C6, střelec E3. No a další tah je takový poměrně logický, tak já se zeptám třeba Lukáše, co by hrál Lukášek za černého. No, za černýho. Opět, furt jeď podle těch pravidel, co si říkáme. Například, vývin figurek, hraju figurkou pouze já jednou. Asi střelec G4. Střelec G4 by si hrál. Tak, co by zahrál? Dan a Jirka s Vojtou můžou napsat do chatu. Dáma G2. Dáma G2 by hrál Dan, totéž by hrál koukám i Vojta. Dobře. A ještě se zeptám třeba Adama. Za bílého? Černý na tahu. Dáma G2. Taky dáma G2. No. To zase není úplně jako David ví. Tak Davide? Věž B8. Tak, výborně. Věž B8 přestanou v partii a je to silnej ta. No. A proč? No, řeknu tady, tak Azaru ten tak věž B8 procestá. No. Tak, dáma G2 se jako nestalo a z toho důvodu, co chce teďka asi tenhle ten moment zahrát bílej? No a sice udělat velkou rošádu, že jo, a pak třeba zahrá věž G1, buď touhle nebo připravený tou druhou. No. Když vy zahráte dáma G2, tak to do toho bílého přímo nutíte. No, zahraje tu velkou rošádu, pak zahraje věž G1, bude utočit trošku po volném sloupci. Musíte taky mít na paměti, že jdete na nějaký ten vývin, jo, jak jsem tady jako opakoval. Když půjdeš jako Lukášku Sigurd 4, tak to jako vývin je. Teď je otázka, jestli ten střelec tady stojí dobře, když se tady pravděpodobně za chvilku po nějaký tý velký rošádě vymění. No, běž zahraje velkou rošádu a potom dojde k výměně. No, takže zase, hraješ figurkou a tvým cílem je vyměnit figurku, což jako asi je trošku zbytečný zatím. No. Já nevím, jestli jsem jako taky říkal i minule, to jako na tréninku vašem, nebo jsem to jenom říkal na tréninku na letní. A to, že
Vy byste si měli vždycky, nebo dost často, najít figurku, která vám stojí nejhůř a tou hrát, ale pouze za předpokladu, že tu figurku můžete zlepšit. No? Čili teďka, když se na to podíváme, tak jako dáma stojí nějakým způsobem v pořádku. Střelec je taky ve hře, věž je na volném sloupci, král je schovaný. Tu ten střelec je de facto vyvinutý a já možná taky, no, nevím jako políčko, kde by stál líp. No, tady v tu ten moment, když stojí tady, tak jednak hrozí, že se někdy dostane sem, zdůrazu někdy, no, tady je ten střelec. A někdy se může jít sem. A v tuto chvilku zatím jako nepotřebuju se rozhodnout. No. Čili ten mi jako úplně nejhůř nestojí. Ale tahle věž, ta přece nestojí na volném sloupci a nehraje mi. Čili je to moje nejhorší figurka a já ji můžu zlepšit. No tak pak nemusím skoro přemýšlet ničím jiným. No. Tak, zkuste do chatu nepsat takový jako blbinky, protože potom to uvidíte i potom v té nahrávce. Nebude to úplně. Tak víš B8. No a bílý zahrál velkou rošádu. Tak. Či teďka jsme to možná vzali těch pár toho malinko rychlejš. A nějakým způsobem teďka došlo k nějaký trošku transformaci, protože bílej král přesunul svého krále z centra na kraj, zarošoval zkrátka. No ale tahle fáze se stejně povedla černému víc, protože má pěšce víc. Jo. Má sice dvojpika, ale prostě hraje na výhru jenom černý. Teďka ten černý mohl jako pokračovat třeba tahem 7-4. Protože teďka už je to ta nejhorší figurka, dejme tomu, no, této terminologii, nebo v tomto názvu sloví. A mohl prostě to hrát na to, že bude mít prostě pěšce víc a mohl to tak hrát. No, ale ten Morphy teďka vymyslel krásnou kombinaci. A je to tak nějaká dvoutahová varianta. Tak vás zkusím jako chvilku nechat přemýšlet, jestli na to přijdete. To je opravdu jedna z nejkrásnějších kombinací, co jako kdy byla zahrána za šachovnicí. A tam možná zkuste jako opravdu teďka přemýšlet, než něco napíšete do chatu, a potom jako nepisou ti ostatní třeba ty nesmysly od vás a zkuste potom napsat najednou, až vám řeknu třeba za 3 minuty, až vám řeknu teď, jo? Takže zatím zkuste 3 minuty přemýšlet, nepsat, nic nedělat, nic neříkat a co byste teda hráli za černého, je teda mé otázka. Tak ještě zkuste, Davide, nepsat. Ještě zkuste vydržet a nepsat. Ještě to zkuste aspoň 2 minutky udržet.
Tak, připravte si ruce na klávesnici. A já vám to třeba odpočítám. Já budu říkat 15, 14 a až řeknu teď, tak zkusíte dát Enter. A odeslat tu zprávu. Tak, se připravte. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pošlete to teď. Úplně všichni se skoordinovali, ale jako většinu chválím. Tohle to možná zavedu i od příště, se mi líbí, že aspoň od sebe nebudete opisovat. Dáma krát E3, to je Jirko. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak dva ještě nenapsali, kdo pane napsal. To je vždycky nejtěžší zjistit, kdo nenapsal. Vojta Jančík nepsal? Protože Vojta nenapsal? A nenapsal Jirka Hofman? Zase to dáma G2, no po dáma G2 ti asi napadnu věž DG1. Můžu si to ještě opravit? No, tak napiš tam něco, já si tam Dana Krojcmana, a co zahraješ, když ti to seberu, tu věž na F2? Zahraju střelec A3. A co si od toho slibuješ? No, že když mi to sebere B krát A3, tak dáma krát A3 král. No tak, taky to má. Taky to má. Ale a když mi to nesebere, tak musí jenom uhnout na B2. No počkej, ještě jedno. Hele, věž bere F2, střelec bere F2, střelec A3. No? Teďka když to seberu, tak hráš opravdu mát. A když to neseberu a zahraju třeba, nevím, tak zahraju C, třeba bych si tady potom uvolnil políčko C2 pro krále. Pojď to zkusit ještě malinko vylepšit. A tady už to píše Matěj. Dobře. To se přesně stalo. No, ale chválím teda Dana i za tu jako super myšlenku. Tak, to bylo ostatní, co se tady psali. Tak, střelec A3 je jako figura v čudu. Byť jako určitý oslabení to je, ale jako figurka je figurka. B7 je tady nějaký normální vývin, no, ale jako ten vývin, podívejte se, když půjdete jako střelec B7, jako možná bych tomu ani neříkal vývin, tady ten střelec má působnost po dvou diagonálách, ale na B7, tak podívejte se, na jakou diagonálu jde. Jo, takže to asi bych asi jako víc nekomentoval. Střelec E6 taky, jako když půjdeš střelec E6, tak zase ten střelec tady nestojí úplně dobře, koukně kam míří. Jo. Tak. Dáma G2 už jsem komentoval. Dáma krát H2, to je ztráta dámy, že jo. Tady jako král je tady, tak jako tady to není jako ono. A střelec krát H2, to je docela si to zase otvíráš druhý sloupec. No, je trošku riskant. Ale Paul Morphy to zahrál trošku, jak říkal Dan, ale přesně tak, jak to psal Matěj. Zahrál krásnou kombinaci věž krát F2 vykřičníky. Což je nádherný tah. Střelec krát F2, jinak prostě stojím jako špatně. A motivem
je prostě uvolnění tady té dráhy a přenesení, nebo ta dáma se tady vlastně z nějakého krajního políčka dostane najedno k přímému ohrožení krále. No. Tady je ten jako rozdíl velký, protože teďka na B2 hrozí jako rovnou mat. Jo, takže dáma A3 dva vykřičníky. Černý obětoval věž, ale díky tomu najednou už tři figurky útočí skoro na osamoceného krále. No. Čili B krát A3 nejde, protože je tady mat. Tak. Stalo se C3. No, ale jako ta pozice ještě není jako úplně jako jasná. Tak. Stalo se dáma A2. Tak. Tomáši, otázka na tebe. Černý teďka něčím hrozí. Takže co bys si zahrál, kdyby si byl znova na tahu jako černý? Dáma A1. Ano, a co zahraje bílej? Král C2. Ano, a ty? Šach A4. Ještě jednou? Šach A4. Šach A4. Je tam ještě lepší. Je tam dokonce jednotahový mat. Který políčko teďka už nekryje bílý? B2. A jak to se bereš, čím to se bereš, tak by byl mat. Jo, čili černý hrozí dáma A1. Král C2 a pak například věž bere B2, aby si ta věž taky zahrál. No, jak to krejt? Bílý zvolil B4. No. Když by se stalo dáma C2, no tak černý jako zaútočí možná i z druhé strany dáma. Třeba F4 může možná zahrát. No, zahraje třeba střelec F4, šach, věž D2, E3. A získá materiály z úroky a pak tam bude hrozit něco jako střelec F5 například. A šlo by teďka dáma A1? Dáma A1 je otázka, protože po dáma A1 jadu král D2 a ty nemáš věž bere B2, protože já bych ti ještě vzal taky dámu na A1, která ti tam právě odpověď. No. Čili asi bych tady přikonil k tausu F4, můžu si teda ještě jako to ověřit. Protože... Jo. Taky ukážu. Čtelec F4 šach je nejlepší. No ale Martine, to by vyšlo, kdybyste dali ten šach dám A1. Dám A1 král D2. Tady to jako bylej dobře teďka, ne? No. To by, to by vyšší taky dáma, nemůže věž bere B2, jak jsem říkal. No, ale ne, tady jako v pořádku je to F4, věž D2, asi E3, A6, no E3 taky jako vyhrál v pohodě. No, tak jsem to říkal správně. To se, no, byli teda tohle jsem asi viděl, tak zahrál B4. No, znovu teda trošku oslabil. No a teďka typický takový motiv, já si pamatuju na Matějovou partii, taky nějakou tu na Rapidu. A teďka vždycky v tuhle z těch pozicích je dobrý dát nebo dostat tu dámu tak, aby jako nebyla napadená a my jsme mohli teďka zahrát nějaký užitečný tah. No, to znamená, teďka, když by ta dáma nebyla napadená, tak já můžu pokračovat nějakým pěkným tahem třeba. To je jedno, třeba můžu dát E3, C5 a tak dále. No, jenže ona napadená je. Či takový typický motiv a to, že já tu dámu přesunu pomocí šachů, jako vynuceně, někam, kde není napadená, abych získal tempo a mohl jsem zahrát. Takže to se i stalo. Dám A1 šach, král C2 a dám A4 šach. No.
teďka jako udělal bílý rozhodující chybu. Zahrál král B2 otazník. No. Asi jedinou šancí bylo, že by ten bílý jako zahrál král A1, král C1. A teďka jako je možnost ta, že černý bude opakovat tahy. A bude to jako potom nějaká remízka. No ale dost pravděpodobně by ten Paul Morphy pokračoval v útoku. A to například tahem A5. A mohl bys tady dostat nějakou další figurku jako do hry. No, nebo otevřít ten B sloupec. Je otázka, jestli po dáma C2 tam nedojde k výměně dáma. Tady, no. Asi tím nechci zdržovat. Udáma C2, asi to asi jako tady Martina. Se budou opakovat tady teďka tady, jo, možná. Jo. A bere B4 tady, takhle se může pokračovat. Martina. To je zajímavý. Ano? To, že by tam mohl dát to A5. Prosím. No, teďka dal šach dáma A4 a kdyby teďka bílej uhnul král C1, tak je nabídka buď opakovat tahy dáma A1 král C2 dáma A4 s remízou. S tím, jak tam byl natáhlej ten A5 pěšec, no? Tak kdyby on to teď ten bílej vzal, tak tam vlastně hned prohraje dvou. Přesně tak, to je dáma A1 krát C2 věž B2. No, to je tady ten stejný motiv. Proto to A5 hraje, jo, aby otevřel ten B sloupec. No, to byla vlastně myšlenka i tady. Já jsem zahrál dáma A3, abych otevřel B sloupec a dáma. No. Bílej tomu teďka zabránil tahem B4. Zase ho hrozím otevřít dáma A2 věž B2. No a po B4... jsme tady v téhle pozici. No a potom krátce jedna se mohly opakovat ty tahy, ale černý by dost možná chtěl útočit A5. No a když by chtěl bílej vyměnit ty dámy, tak se stane dáma C2 a A bere B4. No. To by se mu sice jako povedlo vyměnit ty dámy tady, ale tenhle sem pěšec byl hodně nepříjemný a může to dopadnout opravdu jakkoliv. Tak. No nic. Každopádně po dáma A4 bílej udělal jako rozhodující chybu, kdy zahrál král B2. Tak. Zase vám nechám minutku, možná dvě, a pak zase vám to odpočítám a zkusím to zase nastavit všichni najednou, abych zkusil minimalizovat případné opisování. Cože jste říkal, Martina, teď? Tak, zase zkuste potom napsat tak, co byste dali za černého, ale ještě to nepíšte, já vám to asi odpočítám. Připravte si to, klidně si napište tak, ale ještě ho neposílejte, já vám pak udělám odpočet. Martine? Ano? A za koho to je? Je to za černého. No, takže připravte si, co byste hráli. A nepíšte to, Vojto. Tak, dobře, tak se připravte. Schválně, jestli už to máte. Tak zase 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7,
byste měli všichni psát. 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď pošlete. Tak, já bych to rozdělil asi do hlavních dvou skupinek, ty vaše odpovědi. Snad se teda napsali všichni, to jsem teda jako nekontroloval. Jeden, dva, tři. Jo? Tak. A zase teď je to takový tah, o kterém se opět skoro ani nemusí přemýšlet. No. Když utočíte na krále, tak je vždycky důležitý mít volný sloupec. No, či teďka strašně kvitujeme to, že tenhle ten pěšec je na C6, a není na B7, no. Takže nemůže vám nikdo říct, že jako dvojpěšec je špatný. To teďka je naprosto skvělej, no. Takže ten volný stoupec je naprosto skvělej, no. No a vy, když jako tady útočíte na krále, tak je vždycky dobrý mít tu věž proti tomu králi na volném sloupci a tady se snažit to jako nějakým způsobem rozbít, no. A když už to jako mám brát na tom B4, tak co je lepší? Ten střelec jako s tou dámou, to není takový ono. Když tady bude ta dáma a i s tou věží, tak to bude masakr, kde to jako asi skončí matem. No. A5 jakoby se stejnou myšlenkou je už trošku pomalý. Protože po A5 já zahrou věž A1, teďka ta dáma, a to asi spolehla ten bílý. No, že po A5 zahraje věž A1 a chytí takhle černýmu tu dámu. No a proto černý právě musí postupovat rychle a zahrát střelec bere B4 vykřičník. Tak. Střelec bere B4, chvíle prostě dostat tu věžku do hry. No. Tak. Střelec bere B4 a teďka konec je už jako velmi rychlý. C bere B4. Věž bere B4 šach, to byste udělali, věřím, všichni, protože dámy evidentně měnit nechceme. No a bílý jako musí odevzat dámu. No, protože když by šel například král C3, dostane dáma B3. Když by šel, no, jinam to nejde než na C1 potom už, tak dostane dáma A2, dáma A1, král C2, dáma B2. Takže jediná šance, co bílý může zahrát, dáma bere B4. Černý opět dáma bere B4 šach. No a teďka partie ještě trvala asi 4 tahy. O něco na ten způsob. A ještě než jako ty 4 tahy zahraju a než si dáme teda opět krátkou 5-minutovou pauzičku, tak se vás zeptám, co byste hráli teďka za černé. Zeptám se asi potom jenom nějakých několika lidí. Takže v ostatní si to jako připravte a já se někoho pustím zeptat na mátku. Martina. Ano. Já už mám teda vymyšleno, co by jsem hrál za... Dobře, dobře. Mílýho. Tak si to jako... Tak si to jako rozmysli, nebo ještě to třeba rozmysli, já si potom někoho vyberu. O, dobrý. Na chvilinku zakraju, tak si ho zkuste představovat. Takhle malinko to zakraju. Já si tu spustím teďka nějaký generátor čísel zase.
Tak. Tady je minimum, maximum. Takhle sem si to dám. Tak minimum budu chtít jedničku, maximum 10, rozsah 1. Tak, jdem losovat. Tak, pětka. To jsem si zrovna myslel, že padne pětka. Ty. Jsem to nemusel pouštět ten generátor. Tak, Jirka Ježek, co by hrál? Tak já jsem si... No. Tak, dáma A4. Dáma A4. Dobře, tak další. Tomáš Zelenka. Taky dáma A4. Aneška. Já bych zahrála asi taky dáma A4. Tak, všichni opisujou zatím v úvozovkách. Tak, Matěj. Já bych zahrál E3. E3, dobře. A tak, aby to bylo 50% lidí, aby si zatypovalo. Tak, čtyřka bude poslední a to je Dan. Já si myslím, že C5. C5. Tak, se na to podíváme. Možná tady ještě napsal si flipy. Tak. No. Vždycky, když takhle máte jako holýho krále a máte tam jako jednu figurku, tak si řekněte, jestli ten šach je pro vás ničemu dobrý. Jo. Jo, takže si řekněte, jestli jako ten šach jako vám pomůže, nebo ne. No ten šach by vám třeba pomohl, kdybyste zahnali krále na špatný místo. No? Ale teďka, když dáte šach, tak jako trošku zaháníte někam ke svým figurkám. No? Druhý pravidlo taky, co si můžete říct, takže jednou figurkou mat nedáte. No? Čili je teďka takovým logickým cílem zapojit konečně tu naši figurku, ale teďka už je jako možnost si někam dát. No, čili tak teďka jsem se tady vyvrátil nějak to dáma A4 a vidíte, že já vám to ani jako nevyvracím variantově, jo? Ale spíš vám chci navést jakoby myšlení nějakým jako trošku logickým ptát se, proč dávat si nějaký otázky, aby to dávalo smysl, no? Protože počítat varianty je prostě dost konkrétní někdy, no? A tuhle si obecně rady vám spíš pomůžou. No, když zahraješ C5, tak je to takový trošku pomalý, protože C5, CD7, CB5, bílo to zahraje třeba nějaký věž B1, trošku se rozehraje. No, tak. CF5 vypadá velice dobře, protože jako po CF5 máme jako nepříjemnou hrozbu, že zahrajeme E3. Jenže na CF5 bílej využije nějakou takovou blokádu. A po CF5 on by to jako tomu zabránil, tomu E3, že by zahrál střelec E3. Teďka E3 nejde. No? A ten střelec je takový trošku polovičatej, protože jako nemá diagonálu, nemá diagonálu, nemá diagonálu, nemá diagonálu. Martin. A nemá se moc kam dostat. Ano? Jenom chci říct, že už bych tam tak asi vím. No, on to říkal správně Matěj. Takže správně E3 vykřičník a to je poslední jako hřebíček do rakve bílýmu. Takže se stalo E3. No, bílej teda sebral, střelec bude E3 a teďka konečně přijde to střelec po pěčách. Všimněte si, že ten král na tom C2 stojí de facto blbě. No, či tím tam A4 byste ho jenom vylepšili. Když by se stalo král C1, tak je tady jako něco jako mat, nenápadně. A když by se stalo střelec D3, tak se dáma C4 do vazby, jo, kde to nemůže vzít, protože by byl v šachu.
No a potom, až uhne bílej král kamkoliv, tak já tady doberu buď střelcem, a když by uhnul na D2, tak dámu. No, takhle to chci naznačit. Když půjde bílej po zelený šipce, já to vezmu střelcem, zelenou šipku, když půjde D2 žlutou šipku, seberu tu dámu a vyhraju. No, protože jako, všimněte si jako i materiálu tady to je. No, když bych získal tady, dejme tomu, tak půjdu král D2, no, to bych ztratil ještě na E3, tak půjdu na B2, postřelec bere D3, tak teďka jako střelci se vykrejou, dáma se vykreje s věžema, takže já mám vlastně 4 pěšce navíc. No, a k tomu je bílej slabý král. No, tak bílej to chtěl ještě vyřešit jako materiálově pro něj co nejlépe, zahrál věž D3. No, s tím, že když by jako samozřejmě se stalo střelec bere D3, tak to ještě vezme a teďka ten materiálová převaha není tak značná. No, ale když je tady ta vazba, tak jako s tím braním nemusíte jako spěchat. Takže se ještě stalo. Dáma C4 šach, král D2, dáma A2 šach, král D1, no a dáma B1. A teprve teďka se ten bílý vzdal. Proč? No, protože když zahrou to dáma B1, uhnul bych králem na D2, tak seberu si tady celou věž. Teď mám zase materiál víc. No a když bych představil, tak tentokrát zase doberu celou věž a to tady. Máte k tomu někdo nějakou otázku? Ne. Asi. Ne. Tak, v tom případě já navrhuji dát si 5 minut pauzu a pak se podíváme na druhou partii, tentokrát Adolfa Andersena. Čili máme 11, 18, 11, 19 skočil, tak 11, 24 začneme, jo? Ano.
Tak, já jsem zpět, omlouvám se asi za 30 vteřinové zpoždění. No, co pa jsem radši, že jsem zpět, jo. Tak, jste tu? Jo. Ano. Ne. Jste tu. Podíváme se ještě teďka na tu partii Andersena, jak jsem sliboval, tentokrát s Gustavem Neumannem z roku 1865. Přiznám se, že jsem nechtěl brát ty partie jako nesmrtelnou partii nebo věčně zelenou partii, protože věřím, že už jste se jako aspoň minimálně někdo z vás, doufám většina z vás s nimi setkali. Stejně tak ještě taková jedna typická partie, kterou jsme dělali jako na táboře, tak tam, takže to třeba Tomáš dělal, tak jsem právě vzal nějakou ne tak známou, která bude i malinko do koncovky. Protože jako v tom našem rozpisu máme, že jednali na koncovky, tak aby jako to nějakým způsobem trošku i odpovídal. Tak, jdem na to. Takže bílými Gustav Neumann, černými Adolf Andersen. Takže opět se na to koukáme z pohledu jako černých figur. Takže E4, E5, kuň F3, kuň C6, střelec B5. Máme tady španělskou hru. Černý pokračoval tahem D6. No a bílý teďka možná trošičku ukvapeně, ale taková trošku staromódní věc, zahrát třeba zbere C6. No. Asi jako nejlogičtější tady bývá D4. No a teďka ta pozice například po E bere D4, kuň bere D4 a tak dále. Opět může přejít do téhle pozice spisci E4, D6, kteří jako dost často zdítají právě z těch otevřených her, kde bílí prosadí D4, takové většině případů. Takže zkusím se zeptat třeba, nevím, Lukáše, pamatuješ si, jak tomu říkáme, tamhle? Brácha tu připomínal dneska. David ví. A Lukášek ví? Tak, Davide? Velké centrum. Skoro. Není to velké centrum, je to malé centrum. Ale tak, myšlenka byla hodně správná. Tak, tady k tomu PU střelec bude C6. Když takhle někdo zahraje, tak on vlastně se vzdává dvojky střelců za to, že má černý tady pošlapanýho toho. No, tady má prostě dvojpěšť. No. Ale ta dvojka střelců je prostě trošku víc. Tak. Stalo se teda to D4. E bere D4. Kuň bere D4. Takže opět jsme v pozici s malým centrem. Tady visí pěšec teda. No, bílý může dobírat. No tak černý zvolil C5. No. Bílý se teda vrátil kuň F3. Tak. Teďka si představte, že máte tuto pozici za černé a jak byste pokračovali. Takže zase zkuste přemýšlet, já se vás za 2-3 minutky zeptám a napíšete na jednou.
já vám to asi o tom odpočítám. Takže jste říkal, Martine? Jak byste pokračovali za černého? Zase napište, ale až vám to odpočítám. Můžete si to připravit. Tak, a já začnu počítat. Začneme o desítky, ať se neupočítám k smrti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. No, to jsem rád, že chodí rozdílné nápady. Někdo to... Tak, kolik pej přišlo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 nenapsal. Kdo pa nenapsal? Jirka Hoffman už píše. Ne, to je Jirka. Jirka Hoffman je tam za... Jirka Hoffman je tam za paní Hoffmanovou, tak dobře. Tak já si tady vyberu nějakou odpověď. Tak. Tady by si Tomáš Zelenka mohl dát 3 dřepy, protože neposlouchal, kde na tahu. Ve vlastním zájmu Tomáš Zelenka 3 dřepy. Dobře, já se zeptám, tak opakuje se tady, kuň F6 je minimálně dvakrát, třikrát tu je kuň F6, 1, 2, třikrát je tu SG4. Jednou je tu SB7, jednou je tu G6, tak to mi nějak nevychází. Jo, jednou je tu ta rošáda. Tak já se zeptám těch, co zahráli jenom jeden tah. Jurko, nespamuj tam. Tak. Já se zeptám ty, co tady byl jenom jednou. Tak, zeptám se nejdřív. Anešky, proč hraješ G6? Mi to nějak vysvětli. Abych si potom mohla vyvinout střelce na G7. A proč ho chceš dávat tam? Protože jinak se vyvine na E7 a... To je horší. Dobře. A zeptám se ještě osamocený tah, tu byl SB7, jo, to je Vojta Janči, který nemluví. On nemůže mluvit. Tak to si ponecháme. Tak. Stalo se, chvilka napětí, stalo se G6, opravdu. Takže chválím Anešku. Pojďme si teda podívat na ty ostatní tahy, co jste teda navrhovali. Takže jedno bylo SB7, SG4 tu někdo... SG4 jste tu navrhovali a navrhovali jste kuň F6. Tak. No, kdy zahrajete střelec B7, jo? Zase, už jenom možná z těch dvou jako odpovědí byste mohli usoudit, že to jako nemusí být ono. Protože oba dva ty tahy, jako střelec B7 a střelec G4, tak jsou evidentně možný. No. A zatím jako možná nedokážu říct, kde ten střelec bude lepší. No. Zatím možná nevím, zatím se můžu rozmyslet. No, protože jako na G4 třeba tady jako vytváří vazbu, když se ale kdy může zbavit H3, No na druhou stranu tady možná jako SB7 je ta diagonála najednou volná a tady bude udělat jako malou rošádu a ten střed tady bude pěkně působit. No, proto taky třeba ten černý hrál to CEPy. No, velký starosti, no, zatím ne, ale mohl by mít ten černý taky trošku starosti s králem. No, podívejte se, tady ještě, než by udělal rošádu, tak potřebuje jeden tak střelcem, jeden tak koněm a pak ji teprve může udělat. A jenom bílej má nějaký nástup ve vývinu,
A tak když by ten černý se vyvíjel tím bělopolným střelcem, tak tam může se dostat ještě do problém. No možná teoreticky. No? Čili teďka je tak nějak si zatím zamyslet a jak rychle schovat toho našeho krále. No? Chceme to dělat rošádu, čili si musíme rozhodnout, co dělat s těmahle figurkama. No. Já doplním trošku Anešku, protože to, co říká Aneška, je jako správný. To znamená, Aneška říkala, že hraje G6. Aby toho střelce dala sem, protože tady je pěkná diagonála. No. Kdežto, když by stál ten střelec jako na E7, to znamená tento tah, tak tady ten střelec je takový pasivnější. No. Tak, dobře, ještě se tam teda Anešky, když to tak jako hezky řekla. Tak, zahraje teďka nějaký G6 a dobře, a tady pak se k tomu ještě malinko vrátím. Zahraje ta rošáda, střelec G7, zahraje jako bílej kůň C3, jako se to stalo v partii. A teďka se tě zeptám, Anešku, na pokračování. Jaký tak by si teďka zvolila? Za černého opět. Adam B. Tak. Dobře, jaká se ta potom Adama? Ještě mě zajímá, Aneška, jestli dokončí tu svoji myšlenku, kterou započala. Střelec B7. Střelec B7. Pojďme se ještě věnovat tomu dámskému křídu. Pojďme tam ještě jako nechat toho střelce, jestli půjde na B7 nebo na G4, pojďme nějakým způsobem rychle udělat rošádu. Jezdec F6. Jezdec F6. No. A to právě nehrál ten Adolf Andersen. No. Podívejme se tady ještě zpátky k tomu G6. Nebo tady k tomu kuň F3. No. Jak teďka má ten černý jako vyvinout ty dvě zakroužkované figurky? No. Tak o tom střelci jsem už mluvil, že hraje G6 a G7. No a teďka Adolf Andersen vymyslel to, nebo jak přemýšlel, nepočítal vůbec variantově, ale říkal si, no, bílý tady pravděpodobně někdy může zahrát E5. A to z toho důvodu, že když já to potom seberu, tak ty pěšce budu mít jako opravdu ošklivě. No, ale to E5 může být s tempem, kdybych měl koně na F6. Takhle jako smáznu. No a tak vymyslel to, že zahrál teda G6, zahrál střelec G7 a nechal políčko E7 uvolnění pro koně a zahrál teďka kůň E7. No a ten důvod je ten, že teďka tady bílý nemá to tempo E5, po kterým by teda tady zbyly tyhle si pěšci. Není to zkrátka s tempem, to je podstatná věc. Druhák. Sám černý plánuje zahrát tu rošádu a protiútok F5. No a otevře si tady F-sloupec. No a to by teda mu ten jezdec, kdyby stál na F6, vadil. No. Čili zase je dobrý nehrát třeba jako nějakým způsobem automaticky, ale koukat třeba do budoucna, hledat nějaký plán. Takže jezdec E7. Bílý přes to zahrál E5. Ale podstatně je to, že já to teďka nemusím vůbec brát. No, kdyby ten kůň byl na F6, tak to se brát musí, nebo musím uhejbat, zkrátit tempo. Černý pokračuje ve vývinu rošáda. Sg5. Tak, zeptám se třeba Davida. Jo, tam vlastně říkal Adam předtím, že něco ví, a já jsem ho nevyvolal, tak. Vlastně jsem to zapomněl. Tak dobře, říká se tam Davida, pak se tam Adama, aby jako nepřišel u mě. Co by si dělal teďka ty, Davide? Davide, seš tam? Jsem. Tak co by si zahrál za černý teďka?
No, já bych zahrál D5. D5, to tež by hrál i Vojta Jančík. Tak co by hrál teďka Adam? Já jsem právě ještě předtím chtěl zahrát to jezdec E7. Jo, tak já tě dodatečně chválím, dobře. A teďka? Já jsem na to zapomněl, když mi to říkám. Já všechno udržím. Dáma D7. Dáma D7. Tak, ještě se zeptám třeba Lukáška. Asi taky. Taky. Tak Jirka Hofmann může napsat třeba, co by zahrál. A Tomáši, co by si hrál ty za černý? C6, to ztratíš na D6, ne? A to ještě bude jako nepříjemný. Tak, Dané, co bys si zahrál ty? No tak. Asi dáma D2. Dáma D2. Tak. Natahuje černý teda. No, tak dáma D7 možná, nevím. Každopádně před chvilkou jsem o tom trošku... Tak dáma D7 teda. Dáma D7. Před chvilkou jsme o tom mluvili. No, když jsem tady ten černý hrál to kuně E7, tak co tady je naznačeno? Že chce zahrát to 5? Aby si otevřel F sloupec, až tam bude teda rošád. No ale on teďka to černý nemusí jako hrát F5, to by to jako neotevřel. Protože to F5 tady hraju z toho důvodu, že tyhle tři pěšci by byly takhle proti sobě. Teďka je ten pěšec na... pardon. Teďka je ten pěšec na E5, tak já nebudu hrát F5, potom ale můžu hrát F6. Rošád asi G5 a tedy F6 zahrál. Aby teda otevřel ten sloupec. No, tak to bílý musí vzít, černý taky, bílý taky, černý taky. No a teďka pokračujeme. Ještě jedna, běž na volný sloupec. Tak. Teďka se tedy černý rozhodl, že toho střelce dá na B7. Proč ho nedá na G4? Otázka. Co by se stalo po střelec G4? Já jsem si to teďka dobře spočítal. Chvilku přemýšlejte, já se za chvilku zase zeptám. Cože jste říkal, Martine? Jednej se rozhodl pro střelec G4, se mohl rozhodnout pro střelec G4, ale neudělal to. Co by se teďka stalo za bílé? D3, no dáma D3, zahraju střelec F3 a pokazím ti tam ty pěšáky. Mati, co bys si zahrál ty teďka? A Jirka Hofmann třeba může napsat. Martine, mně se to seká. Já jakoby vidím tu šachovnici nějak opožděně. Už tam máš střelec G4? Ne. Ne? Ne. Tak to, tak se zkus odpojit a připojit. Tak jo.
Já už to vidím. Výborně, tak. Tak, co by si zahrál, Lukášku? Já bych zahrál jezdec D5. D5 to, to černý vymění. Já vím co, Martine. No, tak co? Věžkrát E7. Tak, věžkrát E7, přesně tak. A chválím Vojtu, který to tam napsal. Takže věžkrát E7 je správně. Martine, já jsem to tam zrovna taky chtěl napsat. No, tak taky tě chválím. Tak, věž krát E7, no a teď, když to černý sebere, dáma krát E7, tak zahraje, Tomáši, co zahraje bílej? Jezdec D5. Jezdec D5, to ne, no, ještě je tam lepší. Já vím. A tam ví. Tak Tomáš to vyřeší. Neživí. To mě napadá jenom tu jezdec D5. No tak. Nemůžeš dát nějaký... Co bys měl Tomáši počítat jako první? Když počítáš nějakou variantu. Tomáši, povídej. Dáma D5. No, obecně, Tomáši, co počítáš? Dvojder. Ještě jednou? Dvojder. Nerozumím ti, prosím tě. Dvojúder. No, dvojúder to je, ale když počítáš obecně nějakou variantu, tak jakými tahy začínáš? Pro počtu. Šachem. Výborně. Přesně tak. Jo, takže první bys měl počítat šachy. Jo, takže dáma D5 by se stalo. Mě teďka by černý něco zahrál a tady potom ztratí věžku. No, když by tady černý pokračoval teda ještě Sf3, tak by tady bylo teda ještě Gf3, aby si tady uvolil do políčko D5. Tak. A je proto to černý nezahrál to Sg4, ale zahrál střelec B7, či teprve teďka se rozhoduje. No, tady už může hrozit, že by tady to sebral na tom F3 a poštrem otil tu pěšcovou strukturu bílého. Tak bílý z toho uhnul, kuň G5. Tak, co dál? Zase je to prostě úplně strašně jako jednoduchý. Jaký tah teďka? Která figurka nám nehraje? Já... Běž, ano. A jaký dostanete do hry teda? A kam jí chcete dostat? Na dámu, tady jako na dámu, když myslíš na sloupec, kde je dáma, tak to není ještě, tady máme vlastního pěšce. Černý na tahu. Tak, která figurka vám teda nehraje, na čem jste se shodli? Třeba Adame. Běž. A kam bys, kde vystává ideálně, Dane? Tadhle ta černá věž.
Na Adam ví. Na... Kdyže? Na E8. Na E8 možná. A nebo na B8. No, na B8, kam by tady útočila ta věž? Na B8, jako na B2 nepotřebuji, tady je král. No? Tak mají rádi věžky. Na F8. Na F8, věžky mají rádi volné sloupce, tak jeden B8 a tady nikam celkem neútočí. Tu ten Ečkový sloupec je jako volný z pohledu bílého a my máme Fkovej. No? Čili jaký zahrajeme první tak? Chtěli bychom zahrát věž F8, ale nemůžeme. Udělám teda červeně, že to nemůžeme. A tak zahrajeme nejprv? Dáma D7. Dáma D7, jasná věc. Kůň C4. Tak teďka, než zahrajeme věž F8, tak věž musíme uhnout na prvnou věž. No. Takže samozřejmě nesmíme automaticky koukat, o co chceme dělat my, ale musíme se nejdřív podívat, co chce soupeř. Dáma D3. No a teďka zase to už byste snad zahráli všichni víš a F8. No, či opět máme situaci, že tady máme dvojpěšce, ale opět nemůžeme říct, že ten dvojpěšec je slabý. No, slabý by byl samozřejmě, pokud by se třeba hrála nějaká pěšcová koncovka. No, kdyby se hrála pěšcová koncovka, král bílý se dostal sem, tak je hotovo, nebo dost možná. No, ale do té je to prostě strašně daleko. Tak. Bílý zahrál věž AD1. A zase další tah, prostě úplně jednoduše. Zase položte si otázku, která figurka naše, to znamená černého, stojí nejhůř a kterou můžu zlepšit. A o ničem jiném to ani není. Jo? Nemůžete počítat jedinou variantu. A máme to napsat? Já vám to potom odpočítám. A Martine? Ano? A ty jsi říkal za bílýho? Za černýho. To stačí jako napsat v, s, nebo jo, prostě písmenko? Jo, třeba kdybyste chtěli zahrát, já nevím, dáma A4, tak napíšu D A4. Jo, takže tak. Takže tak, co byste hráli, a já vám to asi o tom odpočítám. A zase mějte na paměti, co jsem jako říkal, hraje figurka, která stojí nejhůř a kterou můžu zlepšit. O ničem jiném to vůbec není. A můžu napsat jako dva tahy, jako bych zahrál jeden a s tím druhým bych pokračoval? Dobře, můžeš. Já vám to odpočítám, Vojto, nepište. Tak, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, napište to. Dáma H3, zase to někdo zapsal za bílého, tak Matěj si také ve svém zájmu dá. Pět řepů, protože opět to hledáme za černého. Tak. Takže napsal. Vojta napsal, Matěj napsal, David napsal, Adam napsal, Jirka napsal, Tomáš napsal, Lukášek napsal, Dan napsal, a kdo nenapsal teda? Případně napsala Aneška. A nenapsala teda Já jsem si přišel to číslo
Mělo být jezdec D5. Jo, v pohodě. A nenapsal Jirka. Jirka napsal, tak ještě Aneška, neboli Václav. Já napsal. Ty jsi Aneška? No, já ne. Martina? Ano? Promiň, já jsem tam omylem napsal A8. Já to chápu, co to znamená. Aha, tak já. Tak. Tak ještě Aneška, počkáme ještě, Aneško, napiš rychle tah. Jo, napsala už, já jsem se viděl Václav, výborně. Tak, a jezdec D5, jak tady píše většina, se i stalo. No, nebudu chodit věžbě 8 zpátky, když jsem myslel, že tě dostal na F8. No, proč bych chodil zpátky, proč bych se vracel? No, tuta figurka stojí ideálně na volným slouci, tadle taky. Ten krásně na volný diagonále, no. Stojí tu dobře, takže dáma C6 by možná taky šlo, ale potom zase jako musíte být v obezřetnosti, že tady to ten jezdec není krytej. Jezdec D5 je ten tak krásný, jo? Tady jako UFO4, jak píše o tom i Adam. Tak. Bílý tečka měl zahrát okamžitě dáma B3, aby tady jako vytvořil nějakou vazbu. Napadl střelce, no, takže černý by pravděpodobně uhnul asi na A8, a pak král H8, a pak by teprve mohl něco rozehrát. No. Bílý zahrál chybu, zahrál dáma H3. Otazník proto, protože jako tady teďka navíc už ten mat nehrozí na tom H7, proto mám krásně krytý tou dámou. Což je asi taky důvod, proč ta dáma zatím tady zůstala. No a jednak dává černému opět tempo. Kuň F4, to byste viděli všichni. Dáma B3, teprve teď se sem vrací. No, vypadá to jako dvojúder. No, ale samozřejmě je to dvojúder, ale černý se ho krásně zbaví. Stalo se střelec D5. Napadá dámu. A bílý zahrál C4. Tak. A teď otázka. Co byste hráli za černého? Teď je tady takový nějaká taktika trošku možná. Ale zkuste si předpřipravit variantu, teďka nechám 5 minut a za 5 minut zkuste tam potom odcentrujete variantu. No, či teďka nebudu chtít tak za černého, ale budu chtít nějakou základní variantu. No, takže 5 minut přemýšlejte a pak se vás pak stisknete Enter, až to odpočítám a co byste hráli za variantu. Thank you.
Máte něco, jen tak se zeptám už? Ano. Ještě někdo přemýšlíte? Tak. Pojďte napsat variantu. Ne tah, teda takže variantu a já budu odpočítávat. To varianta tak počítám od 20, až dopočítám, tak tam chci mít variantu. Koho uvidím jenom jeden tah, tak bude dřepova. A ta varianta by měla být to možná nejdelší do nějaký. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, entrujte. A co znamená ta hvězdička nahoře? To V je hvězdička G5. V krát asi ten křížek. Martina, já nevím, co mám hrát. Nějaký nápady přišly? Já jsem se na posledním tahu spletl. Tak, no a jediný správně, kdo to má, tak je Tomáš Zelenka, takže toho chválím. Když zahrne totiž střelec bere E4, tak já vám to neseberu věží, abyste mi tady jako sebrali figuru a vyhráli. Ale po střelec bere E4, vám to seberu tím jezdcem. No a je to v pořádku. No. Tak. No já si to myslím. No a co teda napsal Tomáš Zelenka? Ten napsal věž bere G5 vykřičník. No a teďka bílej jako nemůže vzít na D5, protože když by vzal jako, ne asi běží, ale když by vzal pěšce na D5, tak se stane věž bere G2, tady dostane jako rychlý mat, kde pak bude ještě nějaký dáma H3. Ne, to dáma H3 nebude, pardon, mluvám se, tam je dáma, ale to nic nemění na tom, že ta situace potom bude rychlá pro bílého. No takže bílej jako musí vzít kuň bere G5 a teďka dáma G4. Všimněte si, že kuň tady hrozí jako mat. A nemůžu teda dobírat střelce. G3. Tak to jako minimálně můžu dobrat na D5 a budu stát dobře. A tak bílý zahrá teda dáma G3. No a i tady Andersen jako pochopil, že ne každá pozice končí jako matem. Ale někdy, že to může převést do vyhrané koncovky. No, či mohl zahrát i kuň E2 šach a nechat na šachovnici dámy, ale Andersen se to rozhodl dát, no, převést do vyhrané koncovky. Zahrát dáma bere D1, je křičník. Bílý jako vezme, víš, bere D1 a černý dá tady krásnou vidličku, kuň E1 šach. Kuň E2 šach. Král H1, kuň bere G3, visí pěšec ještě tady třeba v případě na F2, takže bílý vzal bere G3. Všimněte si jenom, že ještě je podstatný, že po kuně E2, ať bílej uhne kamkoliv, tak dobírám dámu se šachem, že bílej nemůže stihnout dobra na D5. Takže F bere G3, no a střelec bere C4. No, čili černý tu pozici přenesl do vyhrané koncovky,
A tady má jako černý jednak pěšce navíc, jednak lepšího střelce nad jezdcem, aktivnější běž, může třeba stranu na sedmou řadu nebo na druhou řadu. Tak, stalo se teda B3. Černý ještě využil taktiky, zahrál střelec D5. Samozřejmě to nejde sebrat, protože by byl mat. A tuto pozice je prostě vždycky výhodná, nebo taková, ty figurky si vzájemně berou políčka. Ani jezdec jako nemůže na F7, na E6, na E4, na F3, všude by byl sebraný, stejně tak ta nemůže střelit. Tak. Možná rychlá otázka, když neskončíme. Co by se stalo na kůně F3? Jaký tady je nejlepší tah? To řekne jako první. Já vím. Já vím. Víš krát F3. Víš krát F3. Po G krát F3 je S krát F3 do beru věž. A po věž krát D5 je tady opět ten mat. Tak. Takže střelec D5. Teďka už trošku jako rychleji. Ani vás moc nezdržuju. Kuň H3. Střelec E4. Věž E1. Pokryl si střelce D5. Král G1. Tak věžka může mít teda i nějakou volnou řadu. Může se třeba přesunout na A6 například. Takže věž F6. Věž C1. Věž C6. Kuň G5, tak ten střelec jsem říkal, že je lepší než ten kůň, takže střelec D3. Král F2, C4, král E3. A jak dál? Zdá se, že se černý do realizace převahy zamotal. Tak. Dané, co by si hrál teďka za černého? Asi bych... Asi bych zahrál. Král G7. Tak král G7 je tak jako obecný tah jako aktivizace krále nebo centralizace krále, což je jako v koncovce v pořádku. Ale tady je něco jako konkrétnějšího, tak třeba Davide. Martine, ty se mi sekáš. Nevím. Davide, zkus to, co by si zahrál za černý. Nebo kdokoliv, kdo vidíte. Já bych zahrál C3. No C3 ztratíš figuru na D3. No. Taktika trošku, už vás chci pustit, ještě nemůžu, poslední tak partii. D4. D4 vám vezmu krále. Tak B, to vlastně, krát B3. Krát B3, výborně. A i Vojta to píše teďka. C krát B3, vykřičník. No a díví se zdál. Opět taktika i v koncovce, no protože co, když vezmu, když bych vzal jako král bere D3, tak se stane vyškrátce jedna, vyhrávám. No nějaký tady nesmyslný krytí pěšce na A2 nemá smysl, protože pověšá jedna je třeba B2. B2 jsem chtěl. A. Když to vezme tu věžku, tak jedna, tam bude. No a když vezmu věžku, tak co zahrajete? B2. B2 vykřičník, přesně tak. Protože A1 by ti ještě nevyšlo. Jo, na A2, A2 bych měl ještě asi, no taky by to asi vyšlo. Ne, to bych, jo. Asi taky, protože já to nemám jak zastavit. Věž A6 totiž nemůžu, protože to bych sebral. A když půjdeš C1, no, tak ti zahraje C1. C1, tak je sub 1. Tak by to šlo. Jo, a po B2, král bere D3, B1, dáma, tak jako by tohle to černý vyhraje úplně jednoduše, protože tuhle ty figurky jsou prostě strašný a hlavně slabý král a bílej černý všechno vyžere.
všechny pěšce, všechny materiály. Tak. Máte k tomu nějakou otázku? Ne. Jestli ne, tak já vám děkuju za účast, dopolední účasti. A já už asi teda odpoledne nebudu, Martin. Jak chceš. A odpoledne teda, jak máte hodinku pauzu, tak začneme nějakých chvilku po tý jedný, jo? 13.10 začneme, OK? Tak čau. Takže 13.10 pokračujeme, mějte se krásně. Na shledanou. Zatím na shledanou.